Dostal jsem hrozný děcko v GTA 5, kamo. Ten bouchal s těma názvama je neustále víc sus. Co to je? Bílý, mě čeká rande a jsem tak ve stresu, mňam, že se přejdám 100 hamburgrama. To je docela relatable. Oh, nevím, jestli to je úplně nejlepší nápad, vždyť extrémně přiberu. Mňam, mňam. A přesně proto si předtím ještě radši skočím do fitka, abych to všechno zhubnul. Cvičím. Ať vypadám dobře, nemůžu vypadat špatně. Jinak rande nevyjde. Oh, je to tak. Tak. Oh, takhle se mi to líbí. Ještě se trošku obleču, navoním. A každou chvíli by měla být tady, jak vypadám. Oh, vypadám, ty vole, úplně fantasticky. Kdo to zvoní, to bude určitě ona. Běžím nahoru. Vydrž, už jdu otevřít. Ahoj. Ok, hele, uděláme pro tentokrát i bouchal bingo, ok? Čili uděláme pro tentokrát i bouchal bingo. Začneme. NPC mávání. Hotovo. Bouchal z... NPC tanec, to je true. A řekne, a bouchal řekne noobe, ano. Tak, čec, schválně zda splníme bingo. Oj, a co tady dělá to dítě? To je tvoje dítě, vem si ho! Moje dítě! Co to je za zrudnost? Co to je za nesmysl? A naposledy jsme spolu měli rande před 2 rokama. A jsem ráda, že jsem se konečně zbavila toho dítěte. O můj bože, bylo tak otravný je poznat, že je tvoje. Kam jedeš? O můj bože, jak se mám starat o dítě? A vůbec nevím, jak se mám starat o dítě, ale fakt je to dítě moje? Tata! Ono mi... Tak to je nejvíc přesvědčivé dítě. Už teď říká tati, vždyť se vidí... Tohle je Marvek story, ta chat. Čet, dobrý zas, okej, okay, dobrý. Pár minut, no tak dobře, tak pojď asi dovnitř. Já vůbec nevím, jak se starat o dítě. Jsem se o dítě nikdy nestaral. Ugu, kaka, b- Co to k***a je? Jú, podívejte se, holky, to moje dítě je tak krásný. Mezitím to dítě. To dítě je úplně otravný, co to dělá za zvuky, pro boha? Mohlo by to už nechat. To je tak otravný, to je hrozný. Co to mám za dítě, jak ho mám uklidnit? Nechceš si třeba hrát tady s tím psím balónkem? Co pro boha děláš, šle z toho stolu? Už něco rozbije nebo si ublíží? Ono tady shodilo úplně všechny židla, to nemyslí vážně. Už se uklidni. To je super dítě. Kamu, prostě představ si, že bouchal šel dělat scénář k tomuto videu. A potom takhle seriózně to šel prostě nadabovat do mikrofonu. To je top voice actor. Ježiši, čím tak můžu uklidnit dítě, ono hrozně křičí. Možná má hlad, tady je jeden kousek pizzy. Je tady už asi týden, ale děti jí pizzu, ne? Nebo... Počkat, já mu to vezmu. Na, tady máš pizzu, dej si. Vypadá to, že už je klidný, asi měl fakt jenom hlad. A doufám, že mu po té pizze nebude špatně. Brdík! Ježiši, fuj, to je smrad. Někdo mi volá. Kamo, co to ano, sleduju? Ano, co se jedná? A halo, halo, bouchale, nezapomněl jsi na to. A na co bych měl jako zapomenout, to je můj kámoš gangster, jako s ním vždycky řešíme takovej biznis. O co se to zní jak nějaký checkout story time. Jedna, možná jsem na to zapomněl. Bouchale, přece večer máme nějaký plán, aby jsme viděli těžký prachy. Počkat, bude tam gangster, tím pádem tam určitě bude NPC tanec a bouchal na konci videa zemřečet, určitě. Vlastně já to úplně zapomněl, no já teď mám na starosti hlídat dítě, ale nějak to zvládnu. Cože, ty máš dítě? No, mám, to je jedno, já tam večer budu, vezmu ho sebou zatím. Ježiši, pořád vezmu tady pěl. Vezmu sebou. Kam řekl si, že by třeba Pablo Escobar s sebou bral děti prostě na svoje plantáže. Budeme muset jet, kde zase seš? Ježiši, už se uklidni, neběhej pořád po stole. Víš co, sedni si tady na gauč, už se uklidni, seš fakt otravný. I když víš co, asi bychom už měli jet, pojď do auta. Auto je to jsem rád, že máš rád auto, já mám taky rád. Doufám, že mi aspoň v tom autě dá pokoj, protože pořád jenom křičí, brečí, žduchá do mě, já už to nezvládám. Ugu gaga! Jaký ugu gaga, prosím tě, už se uklidni. To dítě je doslova XQC každý stream. Silné ADHD. Ježiš, ono začalo brečet. Co s ním můžu dělat? Počkat, možná mu můžu zaspívat nějakou ukolébavku, ne? To pak ty děti spí. Ježiš, ono pořád křičí. Spinkej, spinkej, hošanku. Ať seš velký kluk. Kde mi to lidi, já vůbec nevím, já neumím zpívat.
O můj bože, konečně dalo pokoj, já jsem to líbilo. Tak, už jsem tady. Mávání, takže není Goofy tanec. Když oni mají zbraně, to bude bez tak něco se zbraněma. Dítě, zůstaň tady v autě, jo, to bude nejlepší. Počkej, on mu jako nedal ani jméno, to dítě se prostě jmenuje dítě. Prostě dítě, zůstaň. Dítě, sedni. Uhugaga, pláč, pláč, já chci s tebou. Masej do auta. Uhugaga. Se líbí, že to tečka, to dítě uměl jenom gugu gaga a tečka prostě složilo souvisle celou větu. Nice, to je rychlá evoluce. Omlouvám se tady za tuhle scénu, no o co se jedná? Ty máš fakt dítě, no tak to jsem docela v šoku. Jo, jo, já jsem taky byl v šoku, když jsem to zjistil. No, tady v téhle budově se nachází gangstři, který potřebujeme zabít. To dítě bych sebou radši nebral, může se mu něco stát. Jo, vždyť počkat v autě, to bude v pohodě. Máš pro mě nějakou zbraň? Tady. No nic, tak je pojďte asi vystřílet, to zvládneme, hoši. Jasně. Tak jste připraveni? Pojďte za mnou, rychle, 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 jdeme. Pojďte dovnitř. Tady jsou, střílejte. Rychlá tak, akce. Jsou dole, tady jeden. Pojďte mi pomoct, obi... Ty jak ho dyčnuli, jak prostě utekli do prdele. Mě to se zadu, rychle, snaží se utéct. O můj bože, oni utíkají nahoru, všechny musíte vystřílet. Ne, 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 oni utíkají, rychle. Tady jsou, střílejte, tak další dole, tenhle gang se před náma neschová. Je tady ještě někdo, tady, bum. Dobrá práce. Jo, já vím, měli by to být všichni, tak pojďte zpátky. Co děláš tady? Šel jsem se podívat, jak vám to jde, skvělá práce. Jako já jsem trošku od krve, co mám říct tomu dítěti? Asi, že je to rajčatovej džus, ne? Proč zas rajčatovej džus? Můžou lidi o té sračce přestat mluvit? Skvělej nápad, počkat, proč nehlídáš to auto s dítětem? Sorry. To snadné dítě přece nemůže zůstat takhle o samotě. Kde je? Děťátko moje, děťátko moje. Počkat, ono tady to auto není, děláš si ze mě srandu. Ever, unesli mu dítě. Klasický Bouchal plot twist, naprosto klasický. Já mám to dítě pár hodin a už jsem ho ztratil. Ne, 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 kam mohlo zmizet? Vy jste ti nejhorší kamarádi na světě. Víte, jak jsem to dítě měl rád. Ten nejvíc přesvědčivý pláč, doufám, že Bouchal nikdy nebude muset dělat omluvu na YouTube. Vždyť ho měl jeden den. Ale bylo to moje dítě. O můj bože. Ono zmizelo. Nevěděli jste, kam to auto jelo? Já tady nebyl. Někdo mě volá, teď se to vůbec nehodí. Ano? Ohoj, Bouchale. Nechybí ti něco? Chybí mi dítě. Kdo volá? Přesně tak. Sežeň mi 100 milionů doveď. Klasický Bouchal video plot twist, naprosto klasické. Včera v hotovosti a dítě znova uvidíš. 100 milionů, kde to mám jako sehnat? Dělej, co říkám, jinak toho malýho zpratka už neuvidíš. Čau. Nevraťte mi moje dítě, on to položil. Jak mám jako sehnat 100 milionů? Nemáš pro mě nějakou další práci, jak bych mohl sehnat rychle prachy? Bouchal, vyřeš. Kamo, jako tam má Bouchal v těch videích inflací, že prostě 100 milionů je tam jako 100 korun. Přijme to jinak, já jsem ti do téhle šlamastiky dostal a taky tě z ní dostanu. Pojďte, já vím odkaď volali, je to spouště, jedeme tam. Jak jedeme tam jako se zbraněma, hlavně ať se nic nestane mimo dítěti, jasný? Neboj! Fajn, já se vůbec nebojím. Jste zjistí, že je to tady? Jo, zavolej mu, že už máš prachy, že si jdeš pro dítě. Fajn. Ahoj, tady Bouchal a mám pro tebe těch 100 milionů a jdu si vyzvednout svoje dítě. Fakt jo, to bylo takhle rychlý. Jo, já jsem to měl v hotovosti doma, takže jsem to jenom přivezl. To je tak dobře, tak ty prachy doprostřed, dítě je připravený na předání. Tak jo, a co teď jako budeme dělat? Trneme tam, běžte! Jdeme! To zní jako nejhorší plán v dějinách. Kolik jich tam je? Au, oni po mně střílí, pojďte mi... Ty jsi dostal ránu do hlavy. Pomoc, rychle. O můj bože, to ne, tady celý gang. Kde je moje dítě, dejte mi hned moje dítě. Sakra, tohle se mi vůbec nelíbí. O můj bože, ne, ne, ne. Hele, to je něco, kde samozřejmě za normálních okolností, že to dítě by neumřelo, okej? Kdyby je takhle přepadli, oni by ho nechali žít. Ne, tohle není dobrý, tohle není dobrý. Padej na zem, ty důbe. Kámo, proč teďka po tímhle mám doporučený 2 roky moje starý video? Je práce youtubera doopravdy jednoduchá? Kámo, to YouTube prostě ví, co ti doporučit za videa. Umři, ty taky umři! Musím to rychle... Řekl noobe, to jsem minul. Dítě! Sakra, tohle se mi vůbec nelíbí! O můj bože, ne, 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 tohle není dobrý, tohle není dobrý! Padej na zem, ty noobe! Umři!
Je to tam. Je to tam. Ty taky umři. Musím to rychle oběhnout zadem. Tady je strašně moc. No tak, nechte moje dítě být. Tady po mně střílí. Já se bojím, že mi mu dítě chtěl ublížit. To nechce. Tady je další, padej na zem. Pojďte mi trošku víc pomoc. O můj bože. Pomoc? Další dole, další. Ne, oni zabili. On byl ode mě z týmu, sakra. Oni jsou mrtví oba, děláte si ze mě srandu. Tak. Mrtvej, o můj bože, já strašně krvácím, budu muset říct mimo dítěti, že to byl rajčatovej džus. Kamo, měl jsem dělat zvlášť bingo na rajčatovej džus, ty vole. Tak, další dole, další, musím zdrhat, já slyším poldy, to se mi vůbec nelíbí, každopádně kde je to moje dítě, kde ho schovávají, kde, dělej, rychle pojď do té lodi, jinak tě zabiju, dělej ty kide smradlovej, nasedej dovnitř, tebe nikdo bez peněz nezachrání, nasedej, padej dovnitř. Jak se tam už začal tupit? Mám tě zabít! A jedem! Ha, tebe ten Bouchal hlupák nikdy nezíš! Umřel, ale neumřel, že by tam spadl na zem. Co to slyším? Tady někdo startoval nějakou loď? O můj bože, ne, tam odjíždí nějaká loď! Není na ní moje dítě. Au, už dokonce přijíždí poldové. To není dobrý, tohle není dobrý, ale já se nevzdám, dokud nebudu mít moje dítě v náručí. Tady je helikoptéra. O můj bože, oni bojují s těma gangstrama. Tady je další, nechte mě být! Tak, počkat. Sejmu toho týka? Kdo je na té lodi? Rychle jdu na tu loď. Doufám, že tam bude moje dítě, doufám, že... Teďka zjistí, že omylem to dítě. Tam bude moje dítě. O můj bože, po mně jde helikoptéra. Já jsem tak milující otec. Vidíte, co jsem schopný pro své dítě udělat? Je tady, prosím, prosím. Jo, ne tady. O můj bože, ani nevíš, jak rád tě vidím, synu. Uhuhaha, táta. Jo, přesně tak, táta je zpátky. Ale musíme se zbavit těch policajtů. Jedem, to nebude vůbec dobrý, to nebude vůbec lehký, koukněte se po mně s helikoptérama, jak je vám jako sen čas, táta roku, tak projedem to tudma, nám už dochází benzín, budeme muset asi na souš, a rychle poběžíme, buď připravený běžet, tak hop, o sakra, a manouři, kam jdeš, kam si myslíš, že jdeš, tak. A další bingo, Bouchal umřel, naprosto předvídatelné. Máme ho! Ne, co bude s mým dítětem? Kde to se mne? Oni mě zavřeli! Děláte si ze mě srandu, že já zase nevím, kde je moje dítě! A k tomu jsem ve vězení, jak se můžu o své dítě starat ve vězení? No, si někteří repeři taky říkají. Ne, pane, prosím, kde je moje dítě? Haha, to mě vůbec nezajímá, nějaký tvoje dítě. Ty tady zhniješ! Proč se na mě tak zle, já chci jenom vidět svýho syna? Hrozný, já se potřebuji nějak dostat ven, ale jak pro boha? Co budu jako dělat? Hele, nejseš náhodou Bouchal? Vypadá tak. No, jsem Bouchal, proč jako? Ty jsi měl našemu gengu dát prachy za dítě. Žádný nedás a pokud se ho unést. Jo, přesně. Já už mám. Je tak. Jo, já vím, a co? Nechce mě být, proč máte ty zbraně? Protože tohle nikdo našemu gengu dělá. Co se stalo? Proč ten Bouchal umřel, než ho trefil? Co to blud dělá? Nikdo našemu gengu dělat nebude, ty hlupáku. Dobře mu tak. Myslíš, že... Bouchal umřel po druhé, GG. Mrtvej. To nevím. Ne, co se mi zase stalo? Snad neumřu. Vypadá to, že žiju, jsem zase na své celé. A vždy musím ven. Do jaké celé mě to zavřeli? 332, tady jsem ještě nebyl. O můj bože. Hej, poslouchej. No, co je? My jsme z jiného gengu. Chystáme se v noci utéct z vězení. Viděl jsem... Čedale zatím, tam ještě stále nebyl taneček. Takže doufám, že bude. Jak tě zmlátili. Jo, přesně tak. Utéct z vězení? Můžu jít s vámi, potřebuji najít své dítě a musím ho hlídat. Jo, to víme, to jsme slyšeli, proto ti to nabízíme. A jaký je jako plán? No prostě, nasedeme do policejního auta a odjedeme. LOL! Prostě nasedneš do policejního auta a odjedeš, tak jednoduché to je. Ty vole, proč ten El Chapo kopal ty tunely, to je takový idiot. Se radši schovej do kufru, jo? Jsi tady nejvíc hlídanej. Fajn, tak počkáme, než bude noc a může být na to. Co tady řešíte? Vůbec nic, pane, my jenom si tak povídáme o tom, jak je hezký počasí. Tak, koukejte, máme právě noc, co myslíte, můžeme jít na to? Jo, musíš odlákat to polnu, já ho pak sejmu. Fajn, tak jo, já to jdu zkusit. Proč stojí na autě? Pane, já jsem se v noci počúral, nemohl bych prosím vás dostat nový trenky. Co ty prase, co bys chtěl? No nový triky, já jsem se počural, já jsem měl noční můru, mě se zdálo o tom, že mě zavřeli. Ale tebe doopravdy zavřeli.
Kolo, ten nejvíc schizofrení bouchal video. Jo, já vím, no, já se stydím. Tak jo, já jdu na to. Nastala moje chvíle, ba! A proč tam zase boucha leží na zemi? Pojďte do auta, rychle! A teď již zase vstal. Do auta! Ty do kufru, bouchale! Tenhle útěk nebude vůbec lehkej! Jo, já se... Proč tam zase leží na zemi? Proč tam zase leží na zemi? Co se děje? Jo, já se taky bojím. To zvládneme! Rychle jedem! Střílí po nás, sakra! Uhněte, uhněte! A já to už nezvládám ovládat! O můj bože! Rychle, rychle! Nice, otevřel! Jaká byla ta pointa, že bouchal šel do kufru, když je tak jako... No, nejde to úplně tak hladce. Nám to dveře, protože máme policejní! To auto už skoro nejede! Neboj, to dáme, to dáme! Jedem, jedem! O můj bože, ne, tebe postřelili! Já umírám! Ne, ty jsi můj nejlepší kamarád! Co to bylo za nápad? Sakra, oni jdou pořád za náma! To se mi přestává líbit! To se mi přestává líbit! Ne, to auto už vůbec nejde! Já tady nechci umřít! Měl jsem tě rád! Já tady taky, kámo, ale to nemůže být... Že to je tak dojemné. Pravda, prosím, nechte nás. Pojďte tam rozstřílet na kousky. Bum! Haha! Nikdo nám nebude utíkat z vězeň. Tak, takhle se mi to líbí. A je po nich, jsou mrtví. Nikdo... GG, I guess? Co se děje? Z vězeň nebude utíkat. Ne! No nic, borci, jdeme si na to se šlofíka donut. No nic, já už se v tom kufru strašně... Donut? Tak to by měli mlátit, vole, cože? Cože si jdou... Dát? Je dlouho! Ven! Kde to jsem? Protože je ta policejní stanice hned tady. O můj bože, oni jako utekli beze mě a oni je zabili! Borci! Ježiši, ne, co to má být? Každopádně já jsem na svobodě, to je hlavní. Co se děje? Rychle zdrám pryč, rychle zdrám pryč! Každopádně, počkat, kde může být moje dítě? V tom autě by možná mohl být policejní odznak, to dítě bez tak bude na policejní stanici. A bez toho odznaku se tam nedostanu, budu to muset trošku prohledat. Ty jak vyhodil? Můj bože, odpočívej v pokoji, kámo. Ty taky. Odznak, není tady. Brzdě ho vyhodí z auta tu mrtvolu a řekne, o můj bože, odpočívej v pokoji, bratře. A hodí ho do hajzlu. Něco, tady je, v té přihrádce. Paráda. A teď už fakt zdrhám. Oni úplně rozstříleli. Ty polové jsou tak zlí. No nic, musím zachovat klidnou hlavu a jdu dovnitř. Odznak mám, takže to půjde. Dobrý den. Já jsem policajt, nemluvte na mě, tady je můj odznak. Pardon. Aha, ještě to jsem možná trošku přehnal, takhle se polové nechovají. Tak jdeme dál. Dobrý den, tady policie. My jsme taky policie, můžu vidět tvůj odznak. Jo, tady. Fajn. No já hledám dítě takový, máma už to šla vyzvednout, ona to dítě totiž. Taneček, tam nebyl taneček. Bylo uneseno, tak policie ho zachránila, takový malý, hrozně roztomilý, víte co myslím, nebo spíš jaký dítě? Jo, je vzadu. Tak jo, já ho jdu vyzvednout. Můj bože, jsem strašně ve stresu, já nechci, aby mě ho znova vzali. Kde by mohlo být? To je pravá otcovská láska. Tady, ahoj! Teda nemusím se zachovat profesionálně, dobrý den. Spínkej, spínkej, děťátko! Tanec! Tanec! Bingo! Bingo, bingo! Let's go! La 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 la! Uku kaka! Ona ho uspával, to je tak rozkošný. Každopádně, madam, to dítě, ona si ho chce vyzvednout, jeho matka, takže já vám ho budu muset vzít. O, konečně, byl tak otravný! Takhle o mým dítěti mluvit nebudete! Co? O můj bože, rychle pojď! Táta! Jo, přesně tak, táta. Dělej, utíkej, utíkej, než to někdo všimne. Uhni! Pojď, pojď, utíkej, synáčku. O můj bože, proč se mi napadnul? Tak, neboj, už budeme doma. Ježiši, co ty tady děláš? Měl bych pro tebe další kšeft. Jako kšeft za... Zase utíká na místě. Dítě už ho nebudu brát sebou. A o jaké kšeft se jedná? Potřebuji ukrást zlatý auto. Za to bude tolik peněz. Co pak by tvoje dítě nechtěl nový hračky? Ty bys chtěl nový hračky? Já chci diamantový hlačky, diamantový. Diamantový, tak to bude pěkně drahý. No a kolik bych tak dostal? 100 milionů korun. 100 milionů, no tak dobře, ale já jdu do toho, ale kdo bude hlídat to dítě? No já, že jsem... Kámo, proč mrpijá na to místě? Stejně prakticky. Ty chceš hlídat dítě, myslíš, že to zvládneš? Stejně, uchu kaka! No tak dobře, tak ho hlídej, ale bude asi zlobit trošku. To nevadí, to auto se nachází u takového obřího baráku. Hlídej o security, si dávej bacha. Jo, já to nějak zvládnu. Tady je ten barák. No, to mě zajímá, jestli to zlatý auto fakt je, trošku to tady obhlídnu. Počkat, nenápadně se...
Kdy tenhle barák bouchal už tak 20krát vykradl? Sem vlezu, tak tady to přelezu. Oh, jdu to tady obhlídnout, doufám, že mě nikdo neviděl. Tady vylezu nahoru, je tady někde to zlatý auto? Já ho nikde nevidím, ten týpek bez tak kecal. Oh, tady je, koukejte na to, tam vevnitř. To musím získat, to potřebuji nutně ukrást, ale oni to hrozně hlídají. Tak, projdu to tady. O můj bože, to je ono, to je fakt zlatý super auto. Já potřebuji těch 100 milionů, no way. Děti nový hračky, no nějaký way. Lepší. Zatím mě nikdo neviděl. Hej, co tady chceš? Já tady jen tak obhlížím budovu, víš? Proč se na mě tak lepíš? Já se omlouvám! Dobrý, nikdo mě neviděl. Proč to tu si připravím zbraň a jdu do akce. Pam, padej na zem, potřebuji ukrást to auto. Kolik jich tady je, sakra? Hlavně se nic nestane tomu autu! Ale pro jednou tam bouchal, reálně dali sekuritáky, co po něm střílej, to je actually velký pokrok. Bože, ještě že hlídá to dítě, kdyby to dítě bylo tady se mnou, tak to by nedopadlo vůbec dobře. Všechny tady postřílím, padej na zem, potřebuji to auto. Aha, oni střílej doslova po sobě ti sekuritáci, jo. Hned! Ohugaga, já jsem pokadil, ohugaga. Ježiši, hlídá dítě, hrozný. Ohugaga, dítě. Jak se rozvrdalo ty schody. Ugugaga! A kde ten bouchal, už to nedávám! Ugugaga! Já jdu sníst... Kamu, běž ven z mé hlavy, to je tak otravný zvuk. Tohle jídlo pro psi, ugugaga! Ne, to nemůžeš jít! Ugugaga, pojď! No tak, kde jsou další? Tady po mně střílí, padej na zem, ty taky! Můj bože, no nic, já jdu do toho auta, rychle jdu do toho auta! Ne, tam je u vchodu ještě jeden, nesmí to auto rozbít! Padej na zem, ty nube, padej! Ne, jakou oni rozbili autínko, to nějak, to snad nevadí tolik. Umři, ti povídám! Tak a jedu! O můj bože, to auto se úplně leskne! Koukejte se na něj, to je úplně luxus! Tak tomu, jenom jeden správný song. Je čas víc znovu. Top gay, genius. No, už to vezu! Tady je to auto, pojď si to převzít! Jak se ti jinak hlídal to dítě? Tata už je tady, pojď ven, já už to s tebou nezvládám! Vypadá to oba hodně šťastně! Uhugaga, já chci vidět se! Ty ještě jenom ugugaga a já se udusím šamponem v bubě. Jdu častěji! No, já si to... Já se dělám prdel! No tady fakt mám šampon v botě, okej? Okay? Takže jako já tuhle výhrušku myslím si vážně. Už to ještě rozmyslím. Rozškrali mi okna, ale ty okna, chápeš, ty to je stejně jenom sklo, jinak auto je úplně neškrábnutý. Dobrá práce, za to si určitě zasloužíš like. Uhugaga, lidi, dejte like! Jo, dejte! Tak... Zapomněl jsem v bingu zmínit like, to je pravda. Jo, tady máš své prachy a já jedu pryč. Hlídej si to dítě už sám, já už na to nemám nervy, je pěkně otravný. Jdu si to odvést do svojí sbírky. Nechápu, proč o tobě všichni myslí, že jsi otravný. A co si za ty peníze koupit? Uhu, diamantovej dům! Tak jo, koukej na to, v těch diamantech můžeš bydlet. Uhu, gaga, yeah! Teď už si má s čím hrát a snad vydá na chvilku pokoj. Nachopuj teda bouchášem.cz. Tak, super. Po tomhle bouchal videu si dávám pauzu od bouchal videí minimálně na týden, okej? Okay? Moje zdraví to potřebuje.